Lidi, já vítám tohle videa. Dneska je to menší videjko na wayboard a budu se čekat, jak se na to jezdí. Je vidět, že už jsem na tom jezdil, pravý kolečka. Párkrát už jsem spadl, ještě já to neumím, ale doufejme, dejte like na toho video, odběr a jdeme na to. Takže jezdí se na tom fajn, za kladní deska, občas je plastová, někdy ji seženete i líp barevnou, já jsem sehnal takovouhle spodek. Tady máte trubku, tady máte kov lehkej, pak tady máte kolečka, uvnitř v nich je plast. A jinak, jezdí se na tom dobře. Zase mě tady natáčí kameraman. Čau. A Tomesu si nemusel si psát takovýhle koment, ale jsem rád, že si aspoň napsal koment. Ten je na videu hlavní. A všichni, co mě sledujete a co jsou noví, dávejte odběr, like a zanechte pro mě nějaký ten koment a možná budeme mít nový intro, nevíme, nebo spíš já, to ještě nevíme, ale uvidíme. Někdy uděláme nový intro, ale ne brzo. Takže, jak jsem vyhlásil tu soutěž, už se ruší, protože nikdo v ní nepsal, počkat. Na tomhle kanál jsem nedělal soutěž, ne? Dělal? O co? O toho panáčka. To bylo na minulý kanál. Na Pikachu, ne? Zkus to. Se kouknu. Ty to tam nepřetáčej. Odem dáš ten mobil. Zatím jim ukáž mou sbírku. Kus spinnerů, dávej se postupně. Ještě tady máme takové. Aha, to bylo. Napíšeš své jméno? Ne. Kamu? To nemusíte vidět. Se kouknem na můj kanál, hold, protože já vážně nevím. To je tak nejstarší video. Ne, žádná soutěž. Byla? Nebylo. Léto, počkej. Dolu. Já soutěž neděl, kámo. Děl? Ne, to bylo na Pikachu. Takže jsem se tam malinko spletl, no. A jednak, kolik už to má minut? 3? Tak ještě můžem chvilku pokecat. 2. Jenom? Ne, 3, ale můžeš kecat ještě 2 minuty. Jo. Takže, možná uvidíme, uděláme novou soutěž a to bude až v příštím videu. Já se s váma loučím a čus!